bylo dost často absolutně brainless. Ale ty jsi neslyšel tu informaci o tom roleplay, kterou jsem se ti tady snažil vysvětlit? Ale jo, no. Ládíko, ládíko. No každopádně, druhá hra Kryptonovci versus Simovci. V případě, teda spoiler alert pro ty z vás, kteří jste přišli teď, v případě, Radiant že Kryptonovci vyhrajou tuhletu hru, jak postupují do finále a se Simovcem, aby jsme se museli rozloučit, tak uvidíme teda, jestli se tady kluci vecnou. Nicméně ta předchozí hra byla velice vyrovnaná. A dokonce i v té early části to bylo trošičku zajímavější pro Asimovce, potom ale už nabral Golík se svým Necrofosem dostatek gíru na to, aby to potom rozjel. A hrál tam skutečně esenciální roli v celé té akci, ale byla to pěkná hra, určitě to stálo za to. Pojďme se podívat teda, jak to bude vypadat teď. První bany máme za sebou. Zbavili se teda jak vesmírný krávy, tak Enčky a na druhé straně teda se Kryptonovci zbavili teda Necrofose a Venomancera. A proč? Proč banovali hrdiny? Jo, ne, jo, dobrý, já jsem se No, proč jako zabanovali Necrofose, myslíš? Nebo na co se chtěl zeptat? Ne, já jsem původně myslel, že si prohodili ty bany, takže jako... Doom? To nikdo mi nedávno vysvětloval, že velice oblíbenou část já jsem to byl. Těch, ty jsi to byl, viď? V těch kvalifikacích, že to byl ale Doom s Lichem. Je to tak, že jo? A jo. To mělo prostě ne. Jako takhle. Tím původně úplně přišli nějaký Aziati. Já vím, že na čínské scéně se to hrálo prostě Doom na offlince a zjistilo se, že to je absolutně broken. A pak to nějak začali adaptovat i té jedna týmy jakoby z jiných regionů. Na tom tejčku se to potom nakonec tolik nevidělo, což bylo zvláštní, já jsem na to byl zvědavý. Specificky se mluvilo o tom kombu Doom Lich, že to už jakoby my neuvidíme. Teď by mě fakt zajímalo, jak moc je to jakoby odpověď na toho liče třeba. Uvidíme Shadow Shamana, o kterém jsme se bavili v minulých hře a nedostalo se na něj, to je příjemná změna. Ale já si myslím, že Doom stejně plní tu roli, kterou třeba jo, stejnou jako měl minulou hru Maminečka. Jo, oni řeknou, hele, budeš na půl junglit a budeš spíš farmit, protože my budeme chtít, aby kuře byl akčně roamoval, takže oni ho de facto na offlinku dali jenom proto, aby tam pozbíral nějaké zkušenosti. A úplně to samé by mohli aplikovat tady, kdyby se tak rozhodli. Jo? Mě by mohli říct, no, tak vezmeme prostě nějakého supporta na roam, bude s ním prostě roamovat. A aby si měl lepší začátek, anebo aby si pomohl Doomovi, tak půjdeš na dvojlinku s Doomem. 5 seconds remaining. Odpověď hodili extra killovi, takže uvidíme, co bude náhrada za potmu. Jestli to bude kvopka, tak budu zklamaný. Proč? Kvopka je to, good. Je to nudnej hrdina. To jsi nudná. Kvopka je dobrá. Ale jako kdyby to byl Shadow Shaman na medu, jak budu mít větší radost. Dire team ban. Tak je tam pořád třeba Invoker, takže by chtěli po něm šánuši. Já si nejsem jistý, co ještě extra kill Radiant Team má v té své herní paletě. Jako mezi ty oblíbený, samozřejmě věřím tomu, že jako dokáže zahrájet prostě to ty tradiční hrdiny, ale... Kvopka pryč, takže to nakonec nebude. Dragonite. Tyjo, Dragonite, to je nudný hrdina, tyjo. Ne, to jako s tebou souhlasím, že to je nudný hrdina, remaining. Jenom jako přemýšlím. Prostě Viper je tam, no, to je jako její Evergreen. Ty se to mizerně zabíjelo s tím ličem. To by tam fakt mohl být ještě ten Viper, no. Ten Viper to je fakt taky totální onan. Jo, Viper je určitě silný, je to no, dokonce zabanovaný. Tak ale pak je tam Lanaya a když banuješ Vipera, tak teoreticky třeba koukáš po Lanaya. No, to jako taky, ale... Laná, já tam asi... To jestli ji budou chtít, tak si ji nechají jako fakt nakonec až nikdy. Jo, tak oni vždycky, nebo každou tu hru, co jsme na ně koukali, tak midlaře a carry pikovali jako úplně poslední. Protože předpokládám, že oba dva, jak extra kill, tak sim nechtějí být ideálně žádným způsobem counterovaný, takže samozřejmě si chtějí říct hrdinu nakonec, jo, což je... Tady je tvůj Furion, kterýho si zmiňoval pár her zpátky. Jo, a hej, vidíš, tohle by zase mohl být ten scénář, co jsem popsal, jo? Oni prostě budou mít
A nevím, můžou mít akčního roamovacího Furiona, kterého si může hrát kuře. A nebo maminečka, svapnou si to a kuře si vezme toho Duma a bude roamovat s Dumem, ale oba můžou mobovat a oba můžou být jakoby ty semikor, oba můžou mít tu semikor role. Budou mít prostě šestkovýho supporta, který ho bude hrát ten šaman. Ten se mě trošku překvapuje. Vzhledem k tomu, proti čemu hraje. To nevím, jestli bych úplně chtěl. Armory, ne? Ne, to je všechno jako v pohodě, ale proti Furionovi on jako relativně trpí. To je jako nepříjemný, ten Shadow Shaman, jasně. To je prostě jako support, který všeobecně je dobrý na kontrol, ale asi to nebude zas tak jako horký. Ano, a to zapálení od Duma, ne. To se to nezdá, ale tam třeba tím, že budou mít spoustu těch armorů, tak negujou jako spoustu těch, OK, tohle je řešení na míru armoru, který mají. No. Já jsem chtěl říct, že ty tři hrdinové, co tam jsou, tak je třeba nikdy neurajit klikujou a nebudou mít dostatek spelu, aby je zabili jenom spelama. Jo? A i proti těm Vardám je dobrý mít prostě ty armory od Liče a od Svena. Ale tenhle problém řeší Timbersaw. Popravdě armory vůbec nezajímá. Jak máš pravdu, že když si popneš armory od Svena a ještě když tomu započítáme i ty potenciální armory od Liče, tak třeba Vardy od Shadow Shamana už tu chvíli nejsou zajímavý. Ale zase na druhou stranu, ve většině případů ty Vardy používáš jako na nějaký push a úplně na to, aby si získal nějaký leverage v tom fightu. Jo, neříkám, že to tak není jako vždycky, ale většinou. Jasně, ale stejně jako I když si vezmeš, že prostě bude někde lítat Furion, ten Furion na to bude taky trpět, protože on ze začátku všeobecně má problémy s tím right-clickem, ty potřebuješ nějaký item, prostě musíš si koupit nějakou fázovku nebo aspoň nuláky, aby si prostě něco dělal. A každý armor navíc, který má ten soupeř, tak tě hrozně negujou a nic jiného on nenabízí ze začátku, než ten right-click. A obdobně je na tom ten Doom, no. Strider, to je další prost iniciace pro ně. Ty budou mít teďka rozhodně víc než v té poslední hře. To je dobrý. To je jako dobrá odpověď částečně na toho Timbersova, když ho dobře nastakuje. No. Že oni tam moc teď toho magical damage nemají, no. Nebo jako mají, ale blbě se aplikuje na to, aby si zabil to jim Timbersova. Takže last pick bude midlař pro tu Lexovce. Timbersaw je na mid teda, jo. Timbersaw je vlastně nějaký hrdina, který hrával extra kill čas. Takže jde na mid, no. Timbersaw a hrával extra kill. Znamená, že proto jim ho je pick. To je dobrý pick, ale kovali extra kill. Tak co to bude? 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. Tam je Storm Spirit. Ne, to už bude asi ten Timber na medu, takže to ti podle mě chybí fakt. Ale myslím, teďka si pikujou tu Lexovci. Jo, takhle. I midlař. Vybírá extra kill, no to je těžká volba, protože sám extra kill asi neví, co chce hrát. Marně přemýšlí, teď hlavně dumá, jestli skutečně potká pilu na midlu, ježiš, to asi potká v tomhle složení. No jak pak to chce vymyslet něco, co tam rozbije pilu, no. Axe. Dire team pick. Nevím, to mě asi nevím. Monkey King. Monkey. Ne, já jsem zapomněl úplně na opičáka, no vidíš. Pugna! Teda nezapomněl na opičáka, ale nejsem si moc tady, proč tam chceš opičáka. Takže to je Pugna na mid. Takže je to tak, no. Tak tyjo, to by. Jestli by na to, kdyby na to koukal Fatia, tak jeho srdce by zapleslo teď, kamaráde. Tak rychle bere teda pilu na carry. Bere toho Furiona a maminečka bude mobovat Duma, no. Monkey King na midu. Dobrá. Ale ona je dobrá, ta Pugna, protože... Je mega dobrá, protože to kanta jak toho Svena, tak toho Monkey Kinga, no. Ona je prostě oba vysaje.
Mají tak tam hlavně i to dekrem pusere, jak to účko prostě od toho Svena, taky od toho Monkey Kinga. Ale zase, Ted už teďka tak nepříjemný line-up, protože oni budou muset kontrolovat Pugnu, aby tam někoho prostě nevystála, budou muset nějak kontrolovat tu Prillu. No ale zase bych nepodceňoval to, že Kryptonovci jsou relativně squishy a oni mají fakt dobrou iniciaci přes toho Betridera, pokud bude mít rozumně líku. Takže oni třeba, když by se jim podařilo jako dobře iniciovat na tu Pugnu, tak jim odpadne hrozně moc problémů, tyjo. A je podobně vlastně de facto na toho Šamana, protože on taky bude mít dost jako kontrolu a... Já si fakt myslím, já s tebou souhlasím, ale myslím si, že jediný dva squishy hrdinové tam bude ten Furion a ten Šaman. Ta Pugna, no, a ta bude tlustá. A hlavně ona tím, že se saje, tak to se k tomu přičítá. No ale zase oni tam mají fakt dostatek způsobu, jaký to interruptnout, takže pokud nebude mít Aghanim, tak bych na to úplně nespoléhal. Ta Pugna potřebuje fakt z začátku těch itemů hodně, protože nemá armor, nemá HP pool a musí mít fakt dobré stav. Pokud by to bylo třeba velice podobné jak tu minulou hru, kdy Golík fakt měl de facto free farm, ničeho si nevšímal, jenom si farmil a pušoval si to svoje, tak ano, v tu chvíli bude asi Pugna jako mnohem nepříjemnější třeba než já si teď jako myslím, ale... Jo, ona to potřebuje fakt dostat k sobě dost. Ta Pugna potřebuje 3 itemy. Vždycky potřebuješ mít teda ten Aghanim a ty Etherlance. Pak si prostě buď koupíš nějaký Rot of Athos, nebo tu Veilu, nebo Deku, co já vím. Prostě nějaký situační item, co to příjemně doplní a jsi podle mě připravený. Tě. Já nevím. A to nejsou drahý itemy. Hlavně oni mají tu kombo. Pugna, Doom, Furion a Rasta. Jestli s tímhle nebudou pušovat a bořit věže, tak jsou stupidní. A jako na věže to mají velice, velice dobrý, že i když se ta akce samozřejmě nebude vyvíjet úplně dle jejich prospěch a Furion třeba bude živý, tak se dá předpokládat, že budou... Kdokoliv z nich, víš, co to je to kouzelný, že prostě kterýkoliv z těch hrdin je schopný solo pušovat. Když ho tam necháš na té lence sola, nebudeš mu chvíli věnovat pozornost, tak on půjde a zboří tu věž. Můžeme se podívat na linky, na midu je to teda Pugna versus Monkey King, na lehký teda za Dire je to Shadow Shaman, který supportí Timbra, proti němu na offlince Betrider, na lehký teď na druhé straně farmí Sven, Shaker supportí, přichází tam teď ještě support Lich, na offlince teda Furion, v lese máme toho Duma. Lapli nakonec. Mě překvapuje. Ta maminečka vzal toho Duma, ale pak ho dal kuřeti a nakonec Furiona hraje maminečka. To jsem si ještě nic nevzal na jedničce, ale tak já už si vzal ten klíč. No a dostává del světí klíč, on si nemůže prát. No. Tak hlavně když je tam solo, tak to je fakt jako extrémně otravný tohle. Lich tam přichází, ale on ještě nemá ani tu novu, ta bude za chvilku, no, ale třeba ještě tam k tomu něco. Trader bude mít těžký život proti Rastovi. A Rasta nahoře chytá Betridera. Ten má... Je lehce nastakován, jako je, tohle no. Je riskantní pro ně. Bet to nebude jaký risk. On by to bylo napínavý, ale pro oba, takže... Shaker našel Duma, sebral mu runu. Kuře smutně kouká, trošku jako smutný kuře. Co na midu? Kupina s DHDčkem. Jsou tři hrdinové na midlu hlavně. Golča? Tady někdo nechce Pugně nechat jednoduchý život. Golča? Tyjo, kdyby dostal ještě ten jeden hit, kámo. Má 300 taky na sobě. Hity by bylo. A měl to DD, on si měl otočit dát jeden right click tomu Lichovi a bylo vymalováno, bylo fíjno. Kam běží Golča? Ohoho, nic z toho nebude Golíku. No, tato linka pro ně nebude tak dobrá jako minulou hru. Tady zatím se má líp ten opičák, ale tak no, uvidíme, až nazbírá víc zkušeností, ale zatím ta půna má, to je krásný. Myslím, že po té předchozí hře už si řekli, no nenecháme Golíka prostě free farmy, teď si nedělá co chce a stane víc pozornosti tuhle. Jo. Co dole?
Kuře teda se veselé farmí. Jako Furion, ten se jaký špatně nemá. Jej, no ale tohle. Podval akci dole, tam se něco rozjelo. Bude to trade aspoň nebude. Chybičko pro Svena, to je příjemný. Potom by tam ještě mohl umřít, ty jo. No. Jeden heal od každého by stačil asi. A on ho nezabil? Čím? Hej, oni ho dohnali ty tranti, really. A on tam naportil. Fakt? On portil na jo, něj. Jo, jo, aha. Okay, to bylo uměrně... Ale počkej, kuře ještě nahání tady. O, to jsou hezký bloky od Trian, takže Lich, když mlátí do klávesnice a říká si on tohle píčovina! No. Já oni tam nejde toho Svena. A teď ještě a tam hej, pošlo ty stromky! Jo, no, no, dobře, no, my to vidíme jako komentátoři, oni neměli tušení, jestli nejde toho pryč to. Ale zase se uklidníme, no, nemůžeme je bešovat za všechno, Dané. Teda můžeme, ale neměli bychom to dělat. Hej, tyjo, teď jsem ho pochválil, takže mám jeden volný beš. Okay. Feel free to bash, man. Ne, ale dobrá práce, že zůstal ducha přítomný a opravdu neportil domů, ale portil na toho Jakera, no, aby ho dorazil. To bylo hodně slušné. Jo, a ještě mezi tím, že ho tam pochystali toho liče, takže... Pominečka, big place. Gulča ten trpí ale dost, jo. Skoro o level a půl mu utíká ten Monkey King. Tak jako zase free farm jim pila a dole se teďka taky nemají dobře po té úspěšné akci, takže teda špatně. Teda ten Monkey King se má zase mega dobře. A jak to má vrstně, oni mu tam chodí fakt oba, ale to jo, je jo. Ten lič, tak... A i Vardy tam mají všechno. Dokonce dvě ty Vardy, čumne. Extra kill dostal jednu Vardu na svůj klif a druhou ještě k té šrajně soupeřový. A co se to děje dole? Co se to děje dole? Nature, Furion je na útěku. Má ale fázovku, z tohohle by se mělo dostat ještě tam jistý kuře, ale... Jsi asi právě úplně tohle... více, nebo jo? Jo, chci. Není na stunu Svena. Co kuře, bude ještě něco zkoušet? On má volný nuke, kdyby jako fakt chtěl. Nechci zvědovat tě, ale tohle mi teď úplně vzpomněl, že mi to připomíná naše place, když jsme hráli v Esubě. My věděli, že jediný, kdo nám tu hru může vyhrát, je Belej, takže všechno se prostě investovalo do midlu, aby to Belej vyhrál. Je to tak, no. Co to bude zkoušet toho Svena, nebo ne? Jo, ale Furion je dohýlovaný, ale Lich se tady nabídnul. Hej, oni nepočítají s tím nukem, podle mě. Od toho kuřete. No. Bylo těsné. No ale on se vrací. Ej, on se vrací se Sven, takže Lich tam... Ej, ono to skape. Lich dá Duma, ne, tak to nakonec... Ale tohle se mi stejně nevyplatí. A on ještě, ne, on zachrání Shaker, ale maminečka vypadala, že by si došel ještě pro kill na tomto. Bude mít manu na Sprout? Bude Sprout? Bude cokoliv? Bude nic? Já to nechápu, protože tak pomalý, má fázovku, on vypadá, že běhá bez boty, ale přitom má fázovku. Tam zakopává o ten plášť. To obíhá kuře. A kuře, jak my víme z té předchozí hry, se nebojí dajmování. Dobře natajmovaný účko ještě od něj. Netrefený nuk. Ale on ho upálí jenom na ten ground. Netrefený nuk. Oj. Vykousne se? Jo, vykousne. Ale Monkey King si přišel. Už se taky chce zapojit do hry a tohle bude kuře hodně volet. A tohle to vypadá, že bude dobrý. Oňanský kuře. Tohle je takový to dobrý grillovaný, ale. Excellent. Já furt po očku koukám nahoru na Johnnyho, ten tam má teda free farm, takže ten vytáhne nějaký item rychle a potom se uvidí, no, co vymyslej s tou pilou. Golík si došel pro kill. No, ale tak to není dobrý trade. Tohle není dobrý. A jak se má teda Betrader? Stakuje něco nebo? Stakuju mu někde? Asi ne, co? To je škoda. A, oni to tak Betrader sám je v pozici, tak... A jestli stakujou, tak tomu Svenovi a ne tomu Betovi. A Svenovi by měl stakovat Ancient, já na to nestíhaj, takže... Golík zabírá moc času, sorry no, tyjo. Mně to přijde bizardní a jako... A
takhle pukne, je určitě silný hrdina, Golík je určitě dobrý hráč, ale pak mu věnuju zbytečně moc pozornosti, to je. A co se tu děje dole? Je tam Furion, se snaží utíct a... Já nevím, co tam lovil, ale... No! No, tohle nevyjde. No, ale dává si ty fázovky, snaží se utíct. Hej, on někoho zabil, on zabil liče. No, zabil. Ne, tam došel ten Monkey King, který mu dostal. On by možná fakt uportil. No, dole se pomstí ještě na tom důmovi, tohle by mělo taky docela padnout. Dře, co pojď, tam hit. Děláš? Dej tu věž, aspoň, láze. Hej, on to dá. Dej tu věž, těma šádala, bože. Já vidím, ale asi malý důmoč. Ale nevadí, mohli jsme se aspoň trošičku zrušit na chvíli. Hra je nesmírně vyrovná, jedna, je to teda 6-6. A de facto asi na nule, když vidím, jak se tam střídá ty, pořád ta výhoda na goldy. To je zvláštní, že fakt... Už se jako snaží zapojovat, ale nikdy tam úplně to nespojí správně dohromady. Teď by mohli, teďka opičák, který nemá manu ani... Jo, dobrý. Radiance middle tower is under attack. Jo, Battle Trader potřebuje ještě litr do líku, on by se potřeboval teď fakt uklidit na 2 minutky, aby si to dofarmil, protože to bude velký zlom pro Radianty. Myslím, že i ten Doom by měl na chvíli prostě mobovat jenom v lese a přinést nějaký... A navidu zase Golík v obležení 3 hrdinů jako vždy umírá! Ale tak jako splnil úkol, no. On zbožil tu věž. Pošnul, no. A vzhledem k tomu, že on stejně celou hru trpí, tak ta bounty z něj není tak úžasná. Ale prostě... Planet Baton. Teď by měli pushovat nahoře, no, když vidějí nátlak na medlu. To běží bránit, je tam kuře připravený ze zádu, běží maminečka, on portí. Doportil tam, poměrně nebezpečná pozice, ale dostane se z toho, Shaker pro něj běží, uvidíme, jestli se mu povede ho zabít. Ne, mezi tím teda... Co nahání Timber? Ajajaj, ale tady je, Shrine, no, s tou nic nebude. To je už runy, s tý nahoře, taky nic nahoře nebude. Shaker, ale ten se zkusí denajnout Orošana, tomu nevíde. Tak aspoň jeden kill. Betrider tam přichází, 700 do díky pořád. Jako ubránili tu té jedničku aspoň. Tak Golča. My teda furt o něm mluvíme jakože trpí, ale on má 2-2 a... Nesl si ten last hit na věži, odnáší si nějaký killy, farmí les. To nebude mít zase tak mizerně. Ale jako zase, když to srovnáš s tím opičákem, tak si tam rozdíl zase 12 nebo 13 stovek na tebe, takže on se má fakt značně... Jako nemá se špatně ve srovnání s ostatníma hrdinama, ale je vidět, že oproti tomu opičákovi trpí. Se de facto prohodili ty role z minulý hry. No ale tam bych řekl, že byl Golča teda výrazně pasivnější, jo. Tam fakt stál na lince a moboval ty první 3 itemy. Dobře, něco zkoušet mu, ne teda. Hele, opičák skáče. No a šaman, ten je relativně pomalej, už je nastakovaný. Jeden hit bude stačit, ten umírá. Má ještě ready ten stun. Předušený, hezký Timber Chain. Takže z tohle se Johan ani nedostane. V tom pílení, já jsem myslel, že... Ať se to vrátí tu pilu. No, tenhle, tohle dekre, kémo. Hej, dost dobrý dekre. My god. Golča plays, tyjo. Účko odliče, tohle by mohlo být potenciálně nebezpečný pro tu pugnu, odráží se to zatím dobře. A na to, že to i dobře dopadne. Tady pro Golču, pokud nefandíte tady Tulexovcům. Doom, deep dive. Byli tam Betridera, pila se o něj postará, mezitím opičák strestá teda toho Shadow Shamana, mohl by dorazit i Dooma. Oni mají všichni málo, tam má připravených spoustu killů dekre, to je nepříjemný. A je to tady. Stará dobrá sačka. Ajajajajaj, tak tenhle kluk. To vypadá, jak kdyby se chtěli zabít, ale nikdo se nemá k tomu, aby dal ten last hit. Klič tam běží pro tu novu, bude to nova, je to tak. A ještě kudy se zabije. Si dá double kill. Nakonec to dobře dopadlo pro tu Lexovce.
A já si myslím, že po takovýhle šaškárně, co tam předvedli, už si zasloužili někoho zabít. Kolíkovci to hráli na hraně, hráli to dlouho na hraně, ale zas jako odsuť pocuť, jo. Existovat nějaká spravedlnost v tom vesmíru. A pozor, oni zase jdou na toho šamana. Ježiši. To je takový chudák, ty. Hej, ale už je tam mnečka. Chase je další kill. Budou mít nějaký stun, budou mít damage. Není potřeba. Jako velice adrenalinová hra tohleto. Oba týmy už víceméně se rozhodli, že nebudou farmit, ale budou trestat jeden druhého. Betrayer má líku mimochodem. Takže zase o něco pohodlnější pro Simovce. A to, co je samozřejmě pro Simovce ještě lepší, je, že jejich dvě korka dominujou. A drží si teda první dvě pozice v networku. Nahoře nějaký push přijde, co? Hej, oni tam jdou? Znova chytli toho šamana. Ty, oni ho fakt nemají rádi, tohle. Ten jako trpí, no. Kuna se teď obrátila, jakože se budou prát. Akorát maminečka byl příliš vzadu. Stejně tak ten Doom, ten by měl podle toho klifu, tak mohl teoreticky hodit Doom a přes klif a zabít ho. Tak oni mezi tím jako Sven si hraje svoji hru a pushuje, takže oni to ztrácí, ty jsou všaký. Tam by hlavně taky potřebovali někoho zabít, protože teď už tam zase přeskočil opičák, dal si kill. Pila nevypílila, takže nemůžou pokračovat dál, vysajou ale liče. Pořád je tam zadumovaný ten opičák, ten bude mít život těžký. Trochu jim chybí stun, bych řekl, no. Ale dobrý, no, tak to je ten Rasta, no, který, ale... A je dva killy, věžku. Jako stunu oni mají dost, ale ten Rasta umírá jako první. Já jsem ti říkal, ten Rasta s Furionem budou jediný dva papíři v téhle hře. A už ani ten Furion nevypadá jako takový papír. A Timbrso, nastakovaný, zabolí. A tohle odpílil. Sven poctivě farmí. Asi má momku i díku, že on se taky už může dost efektivně zapojit do těch fightů, když bude chtít. No jo, on si má hraje Sim vlastně. Radiant are scanning. To je žolík pro ně, v rukávu. No. Ale. Jo, taky to není úplně ideální setup. Ten spíš mám pocit, že tam bude fungovat jako support, že bude teammate a udělá prostor. Kdo? Ten. Ale tak jako, oni mají mobilního toho Monkey Kinga, který jim fakt zatím pohlídal většinu těch killů a... Sven může je, prostě je fakt bude ultimátně podělávat a puk na tím dekre. Jo, no to jo, no. A tak to jsme no, věděli. Prostě. A to jsme věděli, že to tak bude prostě. Oni na někoho skočí, dekre na skladanou. O, teďka Sim netrefil stun, vykousne se, zastaví ten port. Trošku se rozmýšlel, jestli ho bude zastavovat. Nakonec teda souhlasil. ne, jo, to je dobrý takový. A kluci, já jsem to posral, ale klid, můžu to opravit. A kdo pak tam přichází? No, teď už by si měli dávat pozor, protože teďka už toho zase tak moc nemají, Sven bez many, je nasátej, ale to sání jako nevypadá, že by mu něco pravdě dělal. Tak jako zbavili se Betraydera, Shadow. Tam běhá ten chudák Rasta, ten teda umře, pila vypílí liče, takže support za supporta, opičá kásky účko, protože chce dorazit toho Duma. O Duma se skutečně postará, protože ještě jak teammatei opustili ten kroužek, tak se mu život dost zkomplikoval a mezi tím teda Trey... Oh! Na tom Shakerovi a porazili i Sima, takže poslední žijící je extra kill, ten nevypadá, že by to měl dát proti paní Sačce a Sačka skutečně vítězí, no. A Sačka má 3000 goldů hlavně. Jo, ona byla 800 jenom za extra kill. Radiant's bottom tower is under attack. Takhle vypadá Sačka, když narazí na VIP klienta. I přesto, že tam ztratili 3 hrdiny. A jak oni udrželi ty nejdůležitější, no. Johnny Kostka a Golík přežili. A tohle nevím, jestli byla nejlepší iniciace. Jako jeden by řekl, že ta akce mohla dopadnout o něco líp, kdyby Airshaker tam měl účko. A nebo kdyby měl laso, nebo já nevím, proč tam... Káka ne, ty, ten líček je tam ztracený.
Ojojoj. Teď tam skočil Shaker, ten nemá ještě ulty, dostane Doom, takže teď už toho moc ani nevykástí. A vypadá to, že teď už spíš jenom Furiousu, protože tam je double připravený pro extra kill a běží si pro něj, sbírá teda golíka, z toho bude tučná prémie, mohl by si ještě dojít pro toho, ne, nemohl by si dojít pro toho Furiona. Byla na útěku, Johane, pojď! Johan musí teďka pílit jak o život. On se healuje, už na ně doskočil extra kill a stále se snaží utíct pryč. Tím bude mít Warcry za 2 vteřiny a nebude potřeba. Kdybou ho tady na místě. Tak konečně Shadow Shaman si zase utrhnul. Ale hele, já nevím, jestli to uvědomuješ, jo, ale ten, i na tomhle tom trainu i nevydělali moc. Ty 300. Furt vedou tu Lexovci, jo, což je bizardní. Potom všem, co se odehrálo na té spodní linci teďka, to, že vedou, mě trošku zaráží, ale... Hej, ty ve, neříkej, že tam umře zase ten Shadow Shaman. Kémo, mě jeho líto, kluku! Kluku! Ten Furion je čus, sorry, kámo. Tady jsme skončili, ty. To je, kolik on má? 1.6.1, tak to jsem myslel, že umíral víc, tyjo. To je ještě dobrý, co? Kemo, já mám pocit, že on už je takový pozici, že ani hoc komu nepomůžete. Ne, tyjo, dole nějaký pingy přichází na pana Furiona, ale je tam někdo, kdo by na něj mohl iniciovat? Já ten se moc nefarmím, minička, co? Já jsem si teďka všimnul, že on toho moc nenakoupil za posledních 9 minut. Moc ne, no. Tady zajte mi extra. Geoblade a Echo Save. Nahoře nějaký puše na té dvojku, je tam připravená, je tam Nether Warda, že Golík to pušuje poctivě. Budou to bránit, asi to budou bránit a jsou tam i Vardy, takže konečně s tím Shadow Shaman něco vyhodit, ale už to budou chytat, nebudou chytat. O, hezký účko od Shakera, ještě účko teda od... Hej, tohle kombíčko. Tak teď konečně tu Lexovce opravdu zaúřadovali a ukázali plný potenciál. Tak vzal sebou aspoň toho liče, když už nic, no, ale 4 za jednoho, ještě teda za toho liče, tak to Shaker, ten tam to jako zamrzelo. Opravdu to zametlo. Já oni zkusí do, ještě toho Duma? A já z toho se kuře dostane. Stane? Jo, asi jo, on ho mě noč. No, jako vzali tu té dvojku, ale byl to tušnej trade, no. Oni fakt by potřebovali. Tekra. No to asi ne, ale na tom Shadow Shamanovi oni fakt potřebovali, aby přežil, tyjo. No škoda, že nemaxuje ten Hex, tyjo, v jeho případě. To už se asi, to už se případě, asi nestane. Jako tady si myslím, že pro něj fakt nemá smysl, aby maxoval ty šekle, tyjo. Čemu potřebuje prostě vyhodit ten jeden rychlej disable a potom doufat, že přežije, no. Takhle jsou teďka nepoužitelný pro ně. Právě no. Jo, hlavně fakt začít kupovat normálně bracer, nebo aspoň jeden ten bracer si koup. No asi šetří na tu díku předpokládám, no. Což víš co no, on už to bere tak, bracer to maximálně oddá, na midu. Jejeje, a co dole mezi tím, co se děje dole, tam nahání zase liče, to je taky docela zajímavý target. Vyhodí účko, nevyhodí, no. Ale... Hej, Doom na občáka, to je nepříjemný. Já mi z toho vyběhne, jak máte. Ale zabiju aspoň toho beta. Jestli Johnny si pro něj dojde, tam nebyl žádný strom, ale nebylo ho potřeba naštěstí. Mezitím tam loví ještě někdo, jo, to byl jejich hrdina. To je totiž zbytek týmu Tulexovců. Jo, tam mezi tím vyčistili, no. Hej. Ne, to říkám, ale teď jim to akci prohrálo to, že neměli žádný dusty. Páďo, jak je to možný? Extra kill byl mrtvej, víš co, ten jako z toho neměl vyběhnout, ten prostě byl mrtvej. Naportil tam, dostal Doom okamžitě, tak jak měl, to bylo všechno korektně zahráno. A co se stalo, že... ...Linvisan a nedusty, no. A je blbý. Zatím maličká výhoda teda... Takže předpokládám, že teď přijdou Shame Dusty. Nevím. Zatím maličká výhoda teda pro Tulexovce. Simovce.
A hlavně by neměli spolíhat na to, že jediný Dusty bude nosit ten Shadow Shaman. Jestli fakt budou mít jediný Dusty u toho Shamana, tak ti garantuju, že pozor, to udělá hned příští. Cená pugna. No, tak tohle nemá šanci se dostat s tím dezolátorem. Totální raketa. Co na minu, zkusí aspoň toho Shakera, tam je připravený dům. Musí teď, jasně, takže to stihne. Zastunovaný, zapálený. Byla? Přiští Gleno. Jo, a teď by mohli najít své, ne? K farmy Ancient. Tak ne, no. Jak, ale oni už jim začínají fakt dost utíkat ty kerýčka na straně Radiantů. A tak to je jasný, oni fakt farmí, no. Tady se obávám, že jako golíkovci moc nemají co farmit. Ne, oni začali toho liče. Johan našel liče, ale toho sám asi nedá, proč tam nikdo nebyl. Byla, ne, no. Hloupej lič, to snad zabije. Zabije. To účko! Já si myslím, že to odveze na toho Duma, ale ono to nebude potřeba, protože tyhle dva to jsou absolutní bombonci pro ně. Dosta to vzdal, ten akceptoval ten svůj osud. Kuře ne. No ale pušli zase do té dvojku, no. Jako, tohle jsem chtěl říct, že je pro ně důležitý, jo. Že oni teď třeba jakoby prohrávají zdánlivě ty akce, ale alespoň plní ty objektivy. Už nejsou žádný předbázový věže. A teďka další target pro ně je buď Roche, a nebo prostě zbořit nějak nenápadně vyninžovat bázu, a, věž, pozor, aby se mohli zbavit tady úřaduje. Oni by chtěli zabít toho Shakera, no ale to asi úplně nevíde. JC tady na válečný stese, ale není tu nikdo, kdo by se s ním chtěl prát. Co nahoře, tam se něco děje. Našli Monkey Kinga, ale ten se pere! A teď kdo koho našel? Tak to je GG. Tohle je naštvaný Monkey King. Tenhle opičák, ten nedostal svůj banán ráno. To než koupí ten PKbo, tak asi dobrý, až koupí PKbo, tak blbý. Ne, tak... Rozdíl se prohlubuje, už skoro 5000. Teď už to začíná být zacelný, no. A to mám pocit, jako, že furt ještě moc nevyužívají toho Svena, jo? Že ten jako tam může přijít do toho fightu a začít taky dávat damage. Tak oni se mají tak dobře, že on většinu času pak může relativně veselé farmit, občas vypušovat nějakou stranu, no. Trakel 18-1-7, to je slušný score na 20. Aha, pro koho pak si jde? Najde někoho? Ne. Bude jít zkoušet. Pugna pracuje na Altosu. Ale ty krás, on má fakt shitty ten network, no. Přišel tam teda Smoke. Koho pak najdou? Oni by chtěli najít jako toho opičáka, no. Hej, ten kamínek? Jo, on se tomu dá ublinknout. A na midu, našli opičáka. Jenomže oni mezi tím ztratili Pugnu v lese, takže... Ale to je dobrý, to je pořád dobrý trade. Ale trade midlařů. Sven, hej. On už nemá tu. Teďka uletěl maminečka na poslední chvíli, uvidíme, co vymyslí Pile. Jestli něco vymyslí. To Pila pílí, on by se tam mohl někdy i vrátit, ne? Už asi ne. No jako zabili opičáka, ale stále je to 3 hrdiny. Ne, ta akce začala fakt blbě, protože Golíka našli. A Golíka našli tady někde v lese u té šrajny a tam ho zabili de facto zadarmo, takže zatímco oni zabili opičáka, tak ztratili Pugnu a... Teď si Golíkovci to nemůžou dovolit, oni potřebují každého toho hrdinu. Výhra stoupá, 5000 teda pro Simovce v tuhle tu chvíli. To je hlavně jaký tam teď je fakt klíčovej pro... Golíkovce, kterým by jim hodně pomohl. Nevím, jestli je tam item, co jim vyloženě pomůže, oni fakt potřebujou, nevím, předvíct zase to kouzlo z první hry s tím, že se smouknou a vyninžou Roshana, aby mohli zkusit půjčit do báze, protože to je stejně věc, co teď Tuleksovce tankuje asi nejvíc, jo, dokud nepustí soupeře do báze a uhájí si ty té trojkový věže, tak jsou v pohodě. A dole najdou pana Duma, mají nějaký, mají něco proti invizu, řekni mi, že mají, takže z tohle by se kuře nemělo dostat.
tenhle dům. Já jsem myslel, jestli úplně za to stojí teda, ale dobře, koupil čas. No oni tam běží. Mě by je chtěli potrestat, ale byl jako do 4 hrdinů ve dvou, ve třech. Faker bude mít málo, a toho nikdo neobjeví. Pugna tam hodila teda Wardu, už to vypadá, že by si chtěli prát. Okej, Lich byl smazaný instantně, teďka laso na Furiona, toho bude škoda, protože ten měl nějaký damage navíc, který chtěl přidat. Mezitím Sim teda vypadá, že si jde pro pilu, ta dostala rekre. Je v pohodě, nebo ne, to byla její vlastní lampa. Okej. No, ale to je další čistka ze strany Tulexovců a ty jenom a zvyšují svůj náskok na 7000 goldů. Ty můžou v klidu obrat i ty předbázový věže, obávám se, že tahle ninja akce Rastovi na midlu nevyjde. Použijí to hezky, ale tohle asi neklapne. No, výhoda 8000 goldů, další věžka dole a vypadá to, že golíkovcům trošičku dochází dech. Ten pick byl dobrý, ale musel by to zahrát mnohem líp asi, aby to... A jak je fakt, jako zase... Je fakt hrozně ničí ten opičák, no. Extra kill to dost jako... Točí. Já mu nechci úplně ubírat zásluhy, jasně, ze začátku on byl totálně babysitovaný, jo. Za ním stály ty dva supporti de facto nonstop, ale... To je fakt jako zatím hráč, který toho... Hezky využil, no. Navíc fakt jako to... Jak říkám, no, nesubastal. Navíc to, co je tam fakt jako nejsmutnější, je, že oni ten kontrol, který mají na tom Rastovi, tak oni ho fakt nemůžou využít, ty. A já on vymaxoval ty šakle, no. To je škoda, no. Už je to úplně jedno. No tak jasně, že teď už je to jedno, než je to vymaxovaný láně, ty jo. My god, ty si fakt kytn hindsight, ty vole. Rošan teda dole. No, teď si myslím, že můžou klidně zkusit nějaký high ground. Samozřejmě ještě můžou vyčistit ty, nebo musí vyčistit ty předbázový věžky. A oni už nemají moc co dělat. To je upřímný. A se tím to no, nahoře Johan, ty jo. Možná, že okusí opičí hněv. Johan je tak mrtvý, jako nikdy ještě nebyl. No. Je mrtvý, bude to opičí hněv? Teď je navíc mrtvý, teď je super mrtvý. Kdybyste nevěděli, jak vypadá mrtvý Johan, tak jako vypadá. Ne, tak on nevěděl, že na něj běží pět hrdinů a že má v zádech soupeřovi Wardy a já nevím co všechno. Tohle další pokus o nějaký split push a jako teď je tam víc těch hrdinů, uvidíme jak budou úspěšní, protože na tohle by někdo měl ještě naportit, tohle už Shaker sám nedá. Zatí Leech, to ještě není ta největší zálepka, záplata na tohleto. Zálepka? Zálepka. To není ta nejlepší zálivka na tohle, no. Nahoře teda tam padla jenom T2. Poslední předbázovka teda golíkovců je na midu. Co je to tady za... Ne, zase ten Shadow Shaman, ty vole. A z tohle se... To už nefunguje. To říkám. Radiant's middle tower is under attack. Ale já to dělám taky, no. Já se s tím taky nemůžu smířit, že Flamebreak prostě nemá stun. Teď by to byla imba, ale. Bylo by to imba. Říkám, že to bylo imba. Co nahoře? Co se nahoře smrt. Opičák. Nahoře smrt, ano. Tak je znám i pod tímto nickem. The seeds of fortune. Pull roots and run. No, výhoda 13 000 goldů. 14 000, sorry. Dominating. Ty vole, 22-2. To je fakt jako naštvaný opičák, ne? Hej, dole, nějaká výměna názoru? Tam nahání zase dva. On je relativně tlustej, dal se invis, ale kluci mají dusty, takže... Tahle pohádka pro ně neskončí dobře. To jako kuře to moc nevyužili v téhle hře, no.
Yeah, ale jsem naštvaný, konečně si taky uzmu nějaký kill. Ale tak jako... Ajš, já jsem až pravdu. Jako ze začátku, jak tam byly agresivní na ty lince, tak se mi to líbilo, no ale... Ale stejně jsem měl pocit, že jak vždycky pro ten kill došel maminečka, jak potom solo to někde ulovila, že moc spolu jakoby ani nespadl. No a tak tam je fakt problém ten opičák, ten je fakt, ty krása, to je úplně... To je fakt... To je pičná opička, no. To golík se snaží, ale... Já jdu pro Pugnu, EGG. Tak no. Měla gem, který ještě zahodila, nevím jestli ho někdo chce sbírat, nevím jestli je to potřeba, protože oni můžou jít na truna nebo prostě pro mega creep. Kikrou vzal. Gem je na straně Tulexovců. Extra kill se tam nabízí, protože má Aegis připravený. Port mu úplně nevadí. Jako Pila vydrží no, Pila toho snese dost, ale... Pila je tak jediná. No, Shaker chtěl zkusit záchranu, nevyšlo to, protože mu vyply tu díku. Teď bude muset extra kill to vybojovat, ne, nebude to muset vybojovat sám, už je tam Sim, nahecovaný. Ten smázne jednou ranou toho Rastu, aby si vzal triple kill. Pokračuje dál, o, oh, Linkena teďka. Kongblot 0, jeho ambice na ultra kill. No, a je to GG? Golčo píše, že to je dobrá hra. Ty vlastně souhlasíš, že to je dobrá hra, takže... Dobrá hra nebyla mimochodem, takže já mám trošičku pocit, že nám trošku lže. Nakonec se dočkal svého přání, Dané, bude to skutečně celá BO3, my uvidíme rozhodující hru